Vítám tě u dnešní relaxační meditace. Polož se nyní na podložku, na svoje záda. Můžeš se ještě pohnout, trochu se uvelebit. Potom už bys měl zůstat ležet nehybně, nohy volně na šířku kyčlí, ruce podél těla, dlaněmi k nebi. A nyní dlouhý nádech nosem a pomalý výdech ústy. A znovu dlouhý nádech nosem a pomalý výdech ústy. A ještě jednou naposledy dlouhý nádech nosem, pomalý výdech ústy. Nyní si uvědom, kde se tvé tělo dotýká podložky. Postupně dané části těla krátce zavnímej jednu po druhé. Jsou to paty, tvoje lítka, stehna, hýždě, celá tvá záda, paže, temeno hlavy. Nyní si uvědom všechna tato místa současně. Vnímej nyní místa příjemné tíže. Tíže přicházející z různých částí těla. Nohou, hýždí, zad, paží, hlavy. Tvoje tělo je těžké a pociťuješ v něm příjemné, hřejivé teplo. Uvolni nyní chodidla, uvolni své prsty na nohou jeden po druhém. Uvolni také své kotníky, svá lítka, kolena. Vnímej uvolnění po celé délce svých stehen. Zrelaxuj hýždě, uvolni své kyčle, uvolni dolní část svých zad a také horní část svých zad. Svoje lopatky, povol svá ramena, bříško, hrudník a znovu věnuj pozornost uvolnění svých ramen. Uvolni nyní své paže, lokty, pociťuj relaxaci také v předloktích, ve svých dlaních, prstech na rukou jeden po druhém je uvolni. Zrelaxuj svůj krk, zadní část hlavy. Uvolni pokožku hlavy pod vlasy a celou horní část hlavy. Uši. Uvolni své čelo, obočí, oči, svůj nos, pravou i levou tvář. Uvolni také svá ústa, horní i dolní red. Povol bradu a čelisti. Tvé čelisti jsou uvolněné a zuby na sebe nedosedají, nedotýkají se. A nyní nech povolit celou svou páteř. Povolit páteř po celé její délce. Uvědom si nyní celé své tělo a nech ho úplně uvolnit. Celé tělo. Příjemná tíže a uvolnění. Možná pocítíš
jemné brnění nebo drobné mravenčení, anebo pouze příjemnou tíži v celém svém těle. Právě zažíváš úplný, hluboký stav relaxace. Několik okamžiků jej prožívej v naprostém klidu a uvolnění. A nyní přenes svou pozornost k dechu. Uvědom si dotyk vdechovaného a vydechovaného vzduchu v nosních dírkách. Nechávej svůj dech přirozeně plynout. Jen si uvědomuj každý svůj nádech a každý svůj výdech. Nic neměň, jenom vnímej. Pouze vnímej, jak chladný vzduch proudí dovnitř tvými nosními dírkami, jak se ve tvém těle ohřívá. Tvůj dech vstupuje do plic, do bříška. Pomalu se rozlévá i do nohou. Dýcháš nyní až do konečků svých prstů na nohou. Tvůj dech se rozlévá do celých tvých nohou. Cítíš, jak tvůj dech postupně plyne i do tvých rukou. Vnímáš jej po celé délce svých rukou. Celé ruce. Tvůj dech proudí nyní i do hlavy, do celé tvé hlavy. Je tak příjemný a tak uvolňující. S každým nádechem cítíš proudit energii po celém svém těle. Nadechuješ se nyní do celého svého těla. Dýcháš celým tělem. Vdechuješ klidnou a čistou energii a vydechuješ vše, co už tvé tělo nepotřebuje. Pokud se ti v hlavě objevují jakékoliv nesouvisející myšlenky, prostě jenom dýchej. Nechávej myšlenky přicházet a odcházet. Nevěnuj jim pozornost, ale klidně a laskavě se vždy vrať k uvědomování si svého dechu. Dýcháš nyní celým svým tělem. Vdechuješ zářivou, životodárnou energii a vydechuješ všechno nepotřebné. Nechám tě nyní na pár okamžiků o samotě s tvým dechem.
Uvědom si nyní svoje tělo, své dlaně, paže. Vnímej svůj hrudník, jak se zvedá a klesá. Uvědom si také své bříško, záda dotýkající se podložky. Uvědom si své nohy. Zavnímej, jak se nyní cítí tvoje hlava. Ještě jednou se zhluboka nadechni a vydechni. A nyní se budeme pomaličku vracet na 3 doby. 3. Moje tělo je přítomné zde, v této místnosti, na této podložce. 2. Jsem připravena k návratu do plného vědomí. 1. Zahýbej opatrně a pomalu prsty na rukou a na nohou a pomalu otevři své oči. Na závěr se protáhni. Protáhni své ruce, nohy, trup. Otoč hlavu na jednu i na druhou stranu. Usměj se na sebe v duchu i opravdově a poděkuj sama sobě za čas, který jsi právě teď věnoval nebo věnovala s dnešní meditací. Děkuji. Pokud chceš, aby se ti zobrazovalo více podobných meditací, podpoř svoji mysl spolu s naší tvorbou kliknutím na palec nahoru, tlačítko odběru a klidně medituj.